Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online a dnes tady máme aktualizace, takže takový ty radovánky festivalový pokračujou a máme tady přidaný teda nový úkoly, za který vlastně dostáváme tokeny. Hele, šampion, to jsem vlastně neudělala. Tak, hele, jako myslím, že bych se měla polepšit. Já jsem úplně neměla teď čas, takže já tady pozbírám všechny úkoly, co půjdou. Ahaha. Aha. Jo, vlastně ono je tady zase ta jízda ve Firgroove, taková ta přátelská se svým koněm a kamarády. Já tady teď momentálně nikoho nemám, takže to je docela smutný. Na mě se asi i pošle. Mhm. Jo, tak díky, jste hodný. Jo, aha, já myslela, že bude nějaká ukázka. Tak, budeme se podívat zde. Mám to zase úkol? Ne. Já zase nevím, kam mám jít totiž. Ukazuje to někam tady. Aby tady měl být ten pan mužík, u kterého budeme hledat nově zvířátka. Takže to bude dávat taky tokeny, jen se musím jako zase zorientovat. To já fakt nevím. To ukazuje zase zde prostě. Jo, tady asi. Ne, to je ohledně toho šampionátu, ale... 6, no ale já to neudělám. Ok, ne, spíš myslí tenhle vozejk, ale tak já jdu sem prvně. To je ono. A kde on ty zvířátka pak bude mít? To je vlastně něco podobného jako ve Starship Ranchi. Akorát tady se to člověk dostává ty tokeny. Jdeme hledat stopy. 3, šup. A já budu šest slepá, protože jak je tady hrozně moc lidí, tak mě zajímalo, jako jak těžký to bude najít. A nebo i jak daleko můžou být, jestli jenom fakt ohledně toho festivalu, nebo jsou pak někde jinde. Tady je to Firgroove, ta jízda. No. Jak to uděláme? Já to tady trošičku prokouknu. Vypadá to, že lidi taky hledají. A uvidíme teda, jestli nějaký zvířátko najde. Mají být teda 3. A tokeny si jako vždycky hodí. Potom teda pojedeme... kočárem. A zavede nás do dalekých končin. Sakra, ale já ty zvířátka fakt... nemůžu najít. A, počkej, ne! To je... to je kámen, zrada. Tyjo, tak jako... pane, někam mám hodně... A daleko utekli. Ne, já nemám ráda ovečky. Tak máme jednu, super. A můžeme vlastně tohle dělat každý den, takže člověk si pak vydělá docela dost. Mě zajímalo, jestli mi to dá i nějaký teda... expy. Mezitím člověk aspoň... se podívá na ty ostatní místa, jestli tady náhodou něco není. My jsou strašně pomalý ty ovečky, pak kravičky nemám ráda. Tady vypadá teda, že už asi nic nebude. Takhle, nemusí, hele, nebudu se zdržovat, já mu tady přivedu zatím jednu tady ovečku černou, smutnou. A zbytek si dodělám sama, že jsou prostě někde zde. A já se teda teleportnu, nebo spíš se nechám odvést kočárem. A potom můžeme jít teda se podívat ještě k tomu Firgroove. Teda, no myslím, že to tam náhodou neodveze. Kde to byl? Jo, tamhle, dobrý. Pane, nesu vám tady ztráty a nálezy. Čup. Ne. Hezky jsem, ano. Tak, máš radost? Aha. Mě to dalo... a dává to 300 expu pro koně, to je taky hrozně dobrý. Tak jo, tak to beru. Tak pak musím dohledat. Šupi to presto, jedeme. Tak, a tohle vlastně mě spíš odveze do toho, do Jorvik Stable. No jasný, vzpomínáme. Tam bude mít asi taky nějaký úkoly.
nebo nic. Ha, tak jsem teď zmatená, co mě teda, co po mně chcete? Jestli fakt mu nevadí, že jsem neudělala furt ten šampionát, já nevím. Že jako, že by se tam takhle pletl, to bylo u té tán, to je zvláštní. Vítej zpátky, no, ale je to prostě, je to zde, vypadá to, že je to u té cedulky. Já šampionáty prostě nejedu, takže tohle nebude pro mě. Tak, my to uděláme následovně. My se teleportneme teda k tomu Firgroove. A uděláme tu jízdu přátelství. Bez přátel. Hela, ty je tak krásný ten koníček. Jak teď jedu zase na jiným. Tak se mi chce brát jakýhokoliv koně. Firgroove, hele, super, mi to i dal. Jdeme tam. A pojezdíme se. Myslím, že je to stejný, co dá se říct jako vždycky. Jenom, že ta cesta nebude nudná, jo. Budou tam nějaký ty nástrahy. Že musíme dávat pozor. Že nás nespadnou nějaký balvany. Doufám teda, že mi to půjde, když vlastně nemám jakoby nikoho. Jedu sama. A já, hele, myslím, že by mi to nedávalo jinak. Šupi to presto. Ano, máme tady ty vlajčky. Já jo. Jo, takže prostě jenom jízda. Tak, můžu to vzít. Dostanu další tři. Tak, tady je i cedulka. Dáme start. Pojedeme podle torček. Říkám, tady to je, dá se říct, opakující se, takže... Že by to byla úplně nějaká novinka, se říct nedá, ale my to projedeme. My to projedeme, hele, dojedeme nahoru. Tam dostaneme už taky tokeny. Kolik jich mám? Už je 15, málo. Málo, musím se víc snažit, jako já musím najít nějaký ten čas, protože mně se líbily hlavně ty věci na koně. A pak jsou tam mazlíčci vlastně, ježišmarja, já vím, že já to budu pak honit poslední den, nebo mezi poslední týden. To je vždycky u mě normální, což už se blíží. Tak, ježiš vlku, ahoj. To, co to na mě vrčíš? Ještě jsem se krásně vyhnula. A on měl problém. A jasný, už to tady padá. Že dávám bacha. Stále to padá. Dobrý. Já projedu. Tady je taky ovečka. Ale to tady. Co ona mluví? B, ok. To bylo dobrý. Tak, teď jedeme tudy. Teoreticky. Já mám taky pocit, že už tam budem, ne? Teď nevím, jestli jdu úplně... A, ano. Ježíš Maria, tak tady dáme tu vlajčku. Mám jí vůbec, tu máš... A, mám, dobrý. Pojďme jí tam hodit. Tadám! Complete! Dávej mi tokena! No, hned to jede. A ještě 150 exp pro koníka, tohle. Jo, to je dobrý. Takže tady takový ten odpočinek, můžeme si dát gulášek, máme tady ovoce, máme tady stanování, hele, můžeme i nějakou tu rozhlednu udělat a... Když myslím, že takhle skončka je to mnohem hezčí. OK, dámy a pánové, hele, tohle je všechno. Příští týden by měl být open house, takže hele, další nějaký akcičky. Takže já se těším, tohle je teda všechno a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!